Čau lidi, vítejte na mém prvním let's play ze serveru Relax. Adresu dám do popisku videa, jestli byste si se mnou chtěli zahrát. A budeme tady s klukama Lipo Gold, neboli mým kamarádem, Raytem, to bude taky kamarád, a spousty dalšími, kteří patří do společnosti Don Easy a spol. A těšte se na let's play, které by se vám snad mohly líbit. A doufám, že vás uvidím na tomto serveru, kde si spolu budeme moct zahrát. A pokud máte Skype, tak to bude výborný. Budeme natáčet tady z toho domečku. Tady už jsme sice trochu dál, ale to je jedno. A tady máme sklep, který ještě není dodělaný, to bude možná v dalších videích. No, tak se mějte všichni a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau!